Teď máme další dvojku, na kterou si počkáme černý béžový, takže černý vnitřním obloukem po startu získává na skok před béžovým. Černý si jej zvyšuje, béžový se snaží dotahovat, ale černý si stále drží svou pozici. Uvidíme, jestli béžový udělá vtipný krok vnitřním obloukem. Neudělal, vzal to na venek, ale stejně to dopadá zvláštně. Vypadá to na béžového žihance černého v pořadí.